Davide, já bych se chtěla vrátit ještě k přípravě. Ty jsi celou odtrénoval v Plzni, ale nyní hraješ tady. Jsi spokojený, že jsi se vrátil zpátky do Příbrami? Tak je to tak, jak říkáš, a spokojený jsem, protože vlastně tady znám to prostředí, znám kluky, znám trenéry, měli o mě zájem, takže jsem rád, že tady můžu pokračovat i na hře. Máte za sebou první neúspěšný zápas v Teplicích, jak by si ho zhodnotil? Tak tam se to odvíjelo všechno od toho začátku, kdy vlastně v 17. minutě prohráme 2-0. To se pak vlastně hraje každému týmu špatně, takže to rozhodlo o celém zápase. Co jste si řekli v poločase v kabině, chtěli jste to změnit? No určitě jsme to chtěli změnit, řekli jsme si, že herně nejsme horší. Měli jsme tam šance, já osobně jsem taky měl šanci, nedali jsme to. A řekli jsme si, že když dáme kontaktní gól, takže to ještě zdramatizujeme a bohužel jsme ho nedali. No. Na čem pracujete teď na tréninku, aby to vypadalo v sobotním zápase jinak? Tak pracujeme, neřekl bych, že na něčem konkrétně, ale pracujeme pořád stejně, pořád tvrdě makáme, takže na ničem konkrétním nepracujeme. Jak se těšíš na sobotní utkání proti Slovácku? Těším se hodně, protože vlastně to bude první domácí utkání jarní, takže přijdou snad nějaký lidi a snad vyhrajeme. Máte nějaké cíle, kolik bodů byste chtěli dosáhnout, aby už jste byli takzvaně v klidu? Tak takhle ty cíle jsme si ještě nedali, ale řekli jsme si, že teď máme vlastně dva domácí zápasy a kdybychom uhráli 6 bodů, tak by to bylo hned zase úplně jiný, takže máme spíš cíl pro tyhle dva domácí zápasy udělat 6 bodů a pak to bude jiný.